party s názvem Cocoon, jejímž představitelem není nikdo jiný než Sven V, to určitě slyšel každý milovník techna. A právě 10. května 2019 se tenhle mejdan odehrál na pražském Holešovickém výstavišti díky Roundup Agency. A proč právě Cocoon v České republice? Na to jsme se zeptali hlavní organizátorky Alvy. My jsme přemýšleli, čím českou scénu obohatit. Bohužel zatím k nám nejezdí tolik zahraničních umělců, aspoň ne v rámci bíletý muziky. A my jsme měli to štěstí, že jsme měli možnost pozvat Cocoon a zorganizovat to pro ně, tak právě proto. Bylo to těžké sem zabukovat právě Svena Veta a jeho party Cocoon. Čím větší umělec, čím větší hvězda, tím je to těžší. Byly tam komplikované požadavky od nich, ale zvládli jsme to nakonec a doufám, že to dneska vyjde. Fanoušci kvalitní technomuziky, třeste se. Kromě Svena Veta přijel do Prahy taky Ilario Alicante anebo André Galuzzi. Legendární Cocoon totiž slaví 20 let na scéně. Tak tenhle mejdan jsme si s Epikem nemohli nechat ujít. Cocoon is celebrating 20 years on a scene, so what is your birthday wish for Cocoon? Sven is a monster. Ever since I've been into music business, ever since I've been playing, I've always known Sven, I've always followed Sven. I've been to a lot of his events. They're sort of, for me, they're the best in the business at doing what they're doing. And I just wish them to continue, because if they stop, what else do we have? I wish them a really, really good time with lots of good music and good artists. Because 20 years is really, really special, I have to say. Nobody did this before. It's this kind of music, and we have to respect it, and this is great. Cocoon má svoji základnu na Ibize a právě na tomto ostrově v klubu Ushuaia odpálí sezónu 2019 už 25. května spolu s legendárním britským duem Underworld. A hned poté se stěhuje do legendární Amnézie, kde bude vládnout každé pondělí v čele s těmi nejlepšími jmény technoscény, jako je Richie Houghton, Adam Beyer, Solomon nebo Seth Roxler. No a co Amnézia pro rezidenta Cocoonu Andrého Galuzziho znamená? Oh, a lot, because it's really the first club where I played in Ibiza. 2002 or 3, something like that. Yeah, it's the first club. I had a really, really nice night, amazing time there. So, really looking forward, and I'm really happy also, I have to say, that we are moving back. Ten, kdo v hale v Holešovicích připravil půdu rezidentům z Cocoon, byl DJ původem z Nového Zelandu Bruno Curtis. Zjistili jsme, kdože je jeho DJskou inspirací. Ricardo. Villalobos. Yes. Because of his behave, right? No, he's a really good friend of mine, actually. He was the one that started all of these, like, with Sven and all the guys. The music he makes, how he makes the music. If you're a producer, you just look at Ricardo in a different way. Getting to be his friend, it's also a different perspective. People look at him, oh, he's party guy. We all party. He's not different from any of us, and as a musician, he's just brilliant. He's a genius. A právě tento génius Ricardo Villalobos již brzy navštíví Prahu. Jak nám prozradila hlavní organizátorka Alva, něco se chystá. V Praze budeme organizovat Up Festival, který se odehraje v Letňanech. A bude to na začátku července. Up Festival po úspěšné premiéře přichází s druhým ročníkem, který se uskuteční v termínu 10. až 14. července 2019. Mezi účinkujícími nebudou chybět hvězdy jako Danaruch, Marcel Detman, Archie Hamilton, Sam Bangura a další. Návštěvníci se mohou těšit na řadu doprovodných hudebních akcí, workshopů a seminářů. Největší pecka doprovodného programu se odehraje ve čtvrtek 11. července a bude jí historicky druhý Boiler Room v České republice, kde se představí třeba Magda, Silhouette a čeští Window Lickers. V pátek 20. července nás čeká warm-up party ve Vnitrobloku a v sobotu i neděli pak samotný mejdan v Letňanech, kde bude i noční techno stage organizovaná pod taktovkou Comics Crew. Up Festival je jedinou akcí svého druhu v České republice, kde se na jednom místě mísí techno, house a minimal. Je se tedy opravdu na co těšit. Teď už se ale pojďme vychutnat Cocoon v Praze. I mean, Papa Sven, of course. Absolutely. So
let's do it, let's dance and have fun. It's come from the heart, and it's my passion and it's his passion. That's what we do and what we love. Hey, you're watching Epic. I'm Bruno Curtis. Enjoy. Hi, I'm Andrea Luzzi, and you're watching Epic.